Máte dennodenný stres? Volám sa Andrea Chabroňová, vítam vás v Aroma. Samozrejme vítam aj pani doktorku Pavlinku Rozínkovú. Ahoj. Ahoj, Andrejko. Sledujte nás do konca, pretože na záver sa dozviete a ponúkneme vám aj praktické rady, tipy, respektíve povieme vám, kde sa k tým radám dopracovať, aby ste vedeli, ako stres zvládnuť. Pavlinka, ja som sa s tebou už rozprávala o tom predtým, ako sme sa pripravovali na dnešnú časť podcastu Aroma, ako sa vôbec stres prejavuje. A ty si mi povedala, že to je veľmi veľká téma. Je to obrovský téma, protože vlastně stres je, by to vnímáme jako něco, co do naší životu nepatří a co je vlastně hrozně pro nás obtěžující a způsobuje nám spoustu problémů. A je pravda to je, taky to je skutečně vlastně přirozená reakce našeho organismu na nějaké situace. A měla by nám vlastně sloužit. Jenomže bohužel jsme se prostě vyskytli v životním prostředí a v takové době, kde ten stres je bohužel dlouhodobý a kontinuální a už nám přestává sloužit. Už vlastně se z něj stává vlastně chronická záležitost, která nám vlastně obližuje, snižuje nám imunitu a působí spoustu dalších věcí. Keď je to na dennodennej báze, tak o to je to horšie. Aj ty to tak asi vnímaš, že len ráno človek niekedy vyjde z domu, dobre naladený, a zrazu je v strese z niečoho, kvôli niečomu, kvôli niekomu. A je super, že opäť môžeme mať niekde útočisko, respektíve je úžasné, keď si vieme nájsť to útočisko, vieme nachádzať aj v tejto chvíli a v takýchto situáciách naozaj stresových útočisko v prístave napríklad esenciálnych olejov. No, jako to je přesně jedna z těch možností, jak vlastně ty oleje se dají skvěle využít. Protože upřímně řečeno, když jsme ve stresu, jaký jsme doteďka měli řešení? Jaký já bych měla předtím nějaké řešení? A třeba jít se zaběhat, jako já nenávidím běhání, jo. Nebo nějaké třeba jenom sportovní aktivitu, tak na ní nemám většinou třeba vůbec čas. Nebo že bych se měla jít jako zameditovat. No když jsem ve stresu, fakt jako opravdu to poslední, co mi připadá reálně, že bych si šla zameditovat. Takže vlastně mně přišlo, že jsem byla odkázána na to, až to přejde, nebo vlastně čekat. Zatímco dneska mám esenciální oleje, vezmu si moji oblíbenou směs Adaptiv, dám si do dlaní A to je vlastně zmes olejov, což je vlastně směs olejů, která obsahuje levanduly, moji milovanou kopajbu, která je vynikající na vlastně natlumení vlastně psychiky, nebo respektive natlumení takových těch vyeskalovaných psychických stavů. Obsahuje spearmint, aby nás to se trošinku jako nabudilo, aby nás to jim opět jako neuklidnilo. Divoký pomeranče, ještě myslím magnolie a tak dále, aby to bylo úplně skvěle vybalancovaný. A je to parádní věc, kterou, když člověk je ve stresu, tak si vezme a veľmi dôverne poznám Adaptiv. Je to nádherná vôňa, je taká sladká, je veľmi podmanivá a je zaujímavá, ale nie každému vonia. Stretla som sa aj s reakciou, že Adaptiv mi úplne nevoní. A vtedy za mňa druhý, keby som mala vyberať olej na stres alebo na také možno aj vnútorné upokojenie, lebo to s tým súvisí, je balans. balans je pro mě absolutně jakoby typický olej na denní používání, protože pro mě je balans olej, který mě tak jako uvnitřní, takový jako, když je tak ve stresu, když toho má vlastně hodně, takový to, když je v tom stresu, který se ani neuvědomí, takový To už je stres. a to už je stres. Tie povinnosti. Jo, to už je prostě, to už A nestíham. to už nestíhám, to už je to přepětí takový. A to vlastně nás jakoby rozhazuje, když to ten balans nás jakoby vrátí zpátky. Všechny tyhle ty věci se jako, jak to říct, zmenšejí svůj perimetr a najednou to máme pod kontrolou a cítíme se mnohem lepší. My spojíme s tým stresom aj ďalšie emócie, alebo máš ešte niečo k stresu? Nejaký olej, ktorý by si odporúčila? Víš co, úplně základní, divoký pomeranč. To je takový olej, který jako člověk by ho až podezříval, že z toho, jak je vlastně cenově méně náročný, že bude k ničemu. Ale to je tak geniální olej třeba právě na zvládání stresu, protože člověk si ho vdechne a už má podle mě automaticky takový úsměv na tváři. Áno, sa mu vraví, je pravda, olej radosti? Ano, Radosť. olej radosti a štěstí a dětství vlastně a hojnosti. Zlosť. Hnev. Niekedy môžeme prejsť aj z toho stresu možno, alebo zlosť príde, že okamžite, alebo teda ten taký silný hnev a to vnútorné upokojenie. Nájdeme aj iné oleje, alebo zostávame stále pri olejoch Adaptiv, Balance, alebo Orange, alebo teda divoký pomeranč. A oleju, který umí jako, to říct, pracovat s našimi emocemi, je vlastně celá škála. Dokonce mám k dispozici vložně celou sadu esenciálních olejů zaměřený
vlastně na zvládání emocí. To je vlastně na těch esenciálních olejích unikátní, tím, jak mají ty molekuly malinkatý, tak se vlastně strašně jednoduše a rychle dostávají do našeho mozku a tam vlastně dokážou zpracovávat vlastně i tyhle ty složitější emoce. Musím říct, že mě to samotnou fascinuje. Existuje něco, čemu se říká emocionální coaching pomocí esenciálních olejů. A to tak nádherně funguje. Znám děvčata, který to vlastně provozují, mají klienty a viděla jsem několik výsledků. Byla jsem úplně fascinovaná, jak se dá přes oleje, přes emoce, ať už je to hněv nebo smutek, vlastně se dostat, který olej ti na to nejvíc pomůže a ten prostě mít vždycky u sebe a pomocí toho oleje se krásně dostat z toho pryč. A myslíme samozrejme aj na seba, ale niekedy možno my to zvládame lepšie, ale sme v situácii, napríklad, že sme v miestnosti, dajme tomu v kancelárii, kde niekto druhý má hnev a prenáša ho na nás. A to je fantastické to, že pokiaľ by sme náhodou difuzovali a máme tam difuze, tak vlastne my navodzujeme tak pokoj pre všetkých, ktorí sú v tej miestnosti v danej chvíli. Odpustenie sebe samému. Aj to je súčasťou našich životov a treba to riešiť, aby sme potom vedeli s takou ako keby väčšou ľahkosťou existovať a naplno si užívať každý jeden deň. Aké oleje by si v týchto prípadoch a môžu vôbec oleje v takýchto prípadoch pomôcť? To je obrovský téma. A to znova pro mě další, to říct, respekt k esenciálním olejům, že tež dokážu ohromně pomoct. Dokonce máme od doTERRA směs, která se jmenuje Forgive, neboli odpuštění. Takže vlastně ani nemusíš složitě hledat, který olej by to asi tak mohly být. Normální mašiny, který se tak přímo jmenuje. Já, kdybych ho neměla, tak bych si třeba sahla po kadidle, možná po kopajbě. Takový ty oleje, který jsou takový hladivý, takový, kteří umožňují nám jít do hloubky a kteří sami se sebou se zase skamarádit, protože vlastně to odpuštění, myslím, většinou nejvíc dlužíme sami sobě. A niekedy ale cítime krivdu voči niekomu. A existuje oleje napríklad na takéto situácie? Určitě ano, dokonce vím, že jsme se speciálně o křivdě jako emoce, jako součástí našeho života právě bavili s těma koučkami esenciálně emočníma a že to bylo fakt jako docela velké téma a že to vlastně hodně potom souvisí v rámci toho coachingu vlastně i odkud ta křivda pochází, s těma jakoby k čemu má vztah a souvislost a potom se docela snadno najde ten olej, který vlastně nejlíp dokáže, jak to říct, pomoct v tom, jak to říct, překonání. Keď rozprávame o tých emóciách, asi je to aj o tom, že uvoňame si rôzne oleje, alebo pozrieme sa možno aj na tie oleje a po tom oleji, ktorom siahneme a na prvú nám zavonia, tak v danej chvíli nám vie pomôcť a v danej chvíli ho asi je potrebné vždycky. Žiaľ, je to obrovská téma, je to veľmi náročná téma, sú to náročné stavy. A keď niekto má žiaľ možno až zlomené srdce, a po akom oleji v takýchto prípadoch by si siahla ty, aké oleje by si odporúčila? Existuje směs, která se jmenuje Konzol a to je vyloženě směs olejů, která je vytvořená na jako ze zvládání vlastně ztráty. Ztráta, ze který potom plyne žal. A upřímně to může být ztráta zaměstnání, ztráta lásky, ztráta iluzí, ztráta blízkého člověka. Tak tady ta směs esenciálních olejů je opravdu, viděla jsem to několikrát v přímém přenosu ve svém okolí, jako skvěle funkční. Rozprávame sa o strese, ktorý sme teda spomenuli, vymenovali sme rôzne emócie. Ukončila by som to vášňou. To určite patrí do tejto časti nášho podcastu. Tak v tomto prípade, aké oleje? Smejú sa ti aj oči. No, protože to je jako obvyklé a oblíbené velké téma a hádej, co máme směs esenciálních olejů, která se jmenuje vášeň, neboli passion, protože ta je opravdu zaměřená krásně na to podpořit vlastně v nás vášeň. A nemusí to být nutně jenom vášeň vlastně k tělesným požitkům, může to být třeba i vášeň prostě k životu, k práci, vlastně vůbec k tomu jako existovat. Tak to je směs passion, úplně dokonalá. Já bych klidně zase vytahovala i oleje, jako je divoký pomeranč, takový kořeněnější z kořice, to je úžasný esenciální olej, který podpoří třeba vášeň.
Pokiaľ chcete vedieť ešte viac a konkrétne tipy, rady, ako ja, ale aj Pavlinka využívame oleje v takýchto situáciách, dole v popise nájdete e-book. Tešíme sa na vás na budúce.